Vítejte u podcastu Zaostřeno na příběhy. Tady se podíváme na svět realit a focení trochu jinak. Ukážeme vám, proč je fotka víc než jen obrázek v inzerátu. A odkryjeme příběhy lidí, kteří stojí za každou nemovitostí. Tak pojďme zaostřit na příběhy. Krásný dobrý den, vítejte u dalšího dílu našeho podcastu, který má název Z mateřské do realit. Tak, já tady vítám našeho hosta Hanku, která je u nás v realitách, dalo by se říct, nováček, a dneska si ji trošku vyspovídáme. Tak, co tě přimělo pustit se do světa realit? Tak já jsem byla nějakou dobu doma s dětma a vlastně hledala jsem práci, která bude flexibilní, budu pánem svého času a abych to s těma dětma trošku měla jakoby jednodušší. OK. A co jsi jakoby o práci realitního makléře myslela předtím, než jsi se k nám přidala? Tak já jsem práci realitního makléře jako z pohledu toho, že bych ho třeba využila, brala jako prostě jako automaticky. Když jsme třeba kupovali dům, tak mě vůbec nenapadlo prostě to řešit jakoby bez něj. Takže to prostě pro mě to byl člověk, který, když chci koupit nebo prodat dům, tak prostě je potřeba. Jo, a nikdy jsem nepřemýšlela nad tím, že jakoby to bylo jinak. No. Takže tam máš nějaké ty záruky. No jasně. Jasně, to je super. Tak a kdo tě jakoby do těch realit přivedl? Tak mám kamaráda, který to dělá a bylo to takový spontánní hodně prostě, ale nechci zkusit realiťáka, jo, tak jo. A bylo to prostě. Já to na Janku prásknu, je to náš společný kamarád, který mu přezdíváme Bazar. Já si myslím, že bychom ho taky někdy mohli přivzít k nám do podcastu, aby nám on řekl svůj jeho příběh, tak třeba ho tady uvidíme taky. Hele, jak reagovalo tvoje okolí, když jakoby si jim oznámila, že si chceš změnit život v realitní kanceláři? Tak oni všichni fandí jako rodina a jako kamarádi, protože tak oni věděli, že už prostě, jak jsem byla jako nějakou dobu doma, tak už mi tam i hrabalo a prostě jsem potřeba mezi lidi, potřeba jsem změnu a tak, protože ono se říká, jo, jakoby byla chvíle, kdy mi třeba ty kamarádky říkaly, ty se máš, ty prostě máš, teď už jsi dala do školky a prostě nemusíš do té práce. Ono to je hezký, ale je to hezký chvíli. Jo. Najednou zjistíš, že máš ten čas pro sebe a pak najednou zjistíš, že vlastně stejně pořád vaříš, uklízíš, pereš, jo, a vlastně pro sebe neděláš vůbec nic. Takže jako ten čas toho nic nedělání, prostě podle mě to nikdo nedokáže jako dlouho. Jo. Takže ty jsi byla jakoby na mateřských, jak dlouho jsi tam byla teďka? No 7 let. 7 let? Ty Vero, 7 let doma. S tím, že měla jsem být 6, ale jsem si to o ten rok jako natáhla trošku. Tak to musí být docela peklo, ne? Jakoby být furt jenom zavřený doma s dětma. No právě, že bylo, no. A právě jako pak ten poslední rok, kdy prostě oni byli už v té škole a školce, tak to bylo takový jako hezký, ale má to prostě taky nějaký svůj jako časový limit, podle mě. No. Dobře, a co jsi dělala předtím, než jsi byla teda na té mateřský? Tak jsem dělala vlastně u logistické firmy jedné, na celním oddělení jsem tam dělala admina. Tam to bylo fajn, ale oni se potom přestěhovali, když jsem prostě byla na té mateřské a pro mě už to byla strašná dálka jako s dojížděním. A to je právě to, že když to pak máš skloubit s těma dětma, tak je to prostě problém. A z toho osobního života pak nemáš nic. Což tady se mi líbí, že prostě, jaký si to uděláš, takový to má. Souhlas, máme taky malé dítě, takže vím, jak je to náročný s ním. Takže admin. A pomáhá ti něco jakoby z tvý bývalý práce, jakoby z té administrativní části tady u nás jakoby v realice? Z administrativní části asi ne. A jakoby já jsem ještě před tady tou pozicí jsem byla chvilku jakoby na zákaznickém servise, kde jsem vlastně zvedala hovory jeden za druhým, takže prostě 150 hovorů denně prostě. A když už někdo volá prostě u přepravní společnosti na zákaznický servis, tak prostě je to většinou naštvaný zákazník, kdy mám svoji zásilku, ona je zpožděná, takže 80% těch hovorů prostě byly nepříjemných. To jsem vydržela rok a pak jsem to vzdala, protože prostě jako na to musí být člověk hodně odolnej. Tak to určitě. Odolnej, no tak k tomu potřebuješ asi spoustu energie, tak tě napadá třeba, kolik vypiješ kávy denně? Hodně. Ale to jako ani nesouvisí jako s prácí nebo tohle, prostě jich vypiju 6, 7. Ty Varo, hezky pěkně. 10 si dám kafe a jdu spát. Chtěl bych být tvůj kardiolog. Mám kardio úplně. Jo? OK. Jak zvládáš skloubit práci realitní makléřky s rodinou? Dá se to? Je to náročný? Tak teďko na začátku to úplně náročný není.
nevím, jak to bude dál, až těch zakázek třeba bude hodně, klientů hodně, tak samozřejmě té práce je čím dál tím víc, takže takhle zatím mluvit nemůžu, zatím jsme jako v pohodě. I pro mý děti je to nový, takže prostě teď, co děláme, jsou věci, které můžou dělat se mnou, hrozně to baví. Teď se data si dělá doma kancelář prostě a tak, takže to je takový, ale to tím, jak je to nový, jakoby pro celou tu rodinu, no, takže zatím v pohodě. Měla jsi už jakoby moment, kdy jsi si řekla, to asi není úplně práce pro mě. Zatím ještě ne? Ne. To přijde, neboj. Já to mám vždycky tak, jakože ke konci měsíce. Tak ty už to mít takhle nemůžeš, ne? A asi dělal srandu, ale bylo to taky na začátku, když jsem začínal, tak taky říkám, to je náročný, já nemám klienty, nemám co prodávat, ale prostě se to zlomilo. Já jsem s tím počítala, ale jako, že to takhle je, no. To je super. A je tady něco, co by tě, nebo co tě nejvíc třeba zatím demotivovalo v té práci, nebo je to zatím všechno v pohodě, růžový brejličky, všechno happy? Není to všechno happy, tak samozřejmě to nejde tak, jak jsem si myslela. Aha. Nebo jakoby, teď už nastala ta doba, kdy jsem si myslela, že už mi to aspoň jako nějak půjde. Jo. A není to tak. My jsme byli spolu na jedné takové zajímavé schůzce. Byla to chata v lesích. Tak asi by všechny zajímalo, co to bylo za schůzku, jak to probíhalo. Pověz nám o tom něco. Tak vážně. No, tak já jsem byla jako natěšená, že jako takhle rychle se něco jakoby našlo. Takže byla to prostě moje známá, kterou jsem teda hrozně dlouho jako neviděla. A jen třeba 15 let. A měli jsme se tam podívat a já jsem byla úplně v šoku. Vlastně z toho, jak to tam vypadá. Taková obligátní otázka vždycky manažerů, co jsem strašně nesnášel, ale položit ti musím, kde se vidíš za rok a za 5 let třeba? Ty vado, jako úspěšný makléř, prostě se vidím. To je jasný, že se tak vidím, jinak bych tady nebyla, ne? OK, super. A za 5 let? Stále úspěšný makléř. Stále úspěšný makléř. Tak to je skvělý. Já jsem strašně rád, že jsi přišla do našeho podcastu, že jsi přijmula jakoby to pozvání. Díky moc, ať se daří a my se budeme těšit zase na další díl, další hosta a na další příběh, který bude zaměřený na někoho jiného. Mějte se. Ahoj. Ahoj.